A tady tady jsou kusy vytalačem jako. Bez chemie, podle jak nová. Vlastně bez chemie, tam bych vypadal ještě chemie, že? Myslím, že jako dobrý. Třeba ona ta podle je v nějakém stavu, je už to. Je to super. Když tady vlastně bych vzal teďka toto, tady mě to tak přímavý není. Když si to vlastně rozšíříme, a každý den ta podlaha bude taková. To my jsme si tady na starém, že? Taháme krámu, chybu, všeckýho, že? Teďka by to sice trvalo hodinu, ale měl bych tady udělanou podlahu úplně obartnickou.